Dobrý den, po týdnu vás opět zdravím u pořadu, který shrne dění za uplynulých 7 dní. Inventuru vysíláme o víkendu a proto sledujeme události od minulé soboty do pátku. Do naší televizní inventury zveme lidi, kteří mají k aktuálnímu dění v kraji co říct. Do dnešní inventury jsme pozvali poručíka magistru Zdenku Štrauchovou, tiskovou mluvčí hasičského záchranného sboru Libereckého kraje. Paní magistro, vítejte ve studiu televize Genus Plus. Dobrý den vám a zdravím vaše diváky. Než se pustíme do rekapitulace událostí právě končícího týdne, musím vám položit otázku na tělo. Jak se vlastně žena dostane do hasičského záchranného sboru? Tak já jsem pracovala v médiích a s médií už po vysoké škole, takže když bylo vyhlášeno výběrové řízení, tak jsem se přihlásila, obstála. Ono to na první pohled vypadá velice jednoduše, ale když chcete pracovat u hasičů, musíte ještě projít dalšími 3 zkouškami, takže musíte zvládnout psychologické vyšetření, velice náročné, musíte zvládnout fyzické testy a také projít zdravotními prohlídkami. Když projdete přes všechna kritéria, jste u hasičů. Proč vlastně mluvčí musí zvládnout fyzické testy? Jaké ty fyzické testy jsou? Ty fyzické testy jsou, dá se říci, náročné, i když samozřejmě hasiči jako takový výjezdový je mají ještě náročnější. Plaveme, děláme kliky, sedylehy a podobně. K čemu vám to umluvčí je, že umíte tak dobře plavat a dělat sedylehy? Samozřejmě mezi příslušníky, dá se říct, zase není rozdílu a i já občas spěchám, chvátám a potřebuju mít dobrou fyzičku. Inventura 1. listopadového týdne právě začíná. Víkend na silnicích byl pro záchranáře působící v kraji tradičně pracovní. Štěstí v neštěstí měl 57-letý řidič, který skončil se svým vozem v řece Mohelce. To, co pádu do říčky předcházelo, byl téměř kaskadérský kousek, který ale řidič rozhodně neplánoval. Bylo krátce před sobotním polednem. Řidič jedoucí po silnici z Turnova do Liberce chtěl odbočit vpravo na Jablonec. Osudná se mu stala nejspíš vlhká silnice. Na křižovatce u Rádelského mlýna dostal smyk. Několik metrů pravým bokem Fabie dřela o betonová svodidla. Řidič jel nejspíš velice rychle. Přičemž nepřizpůsobil rychlost vozidla mokré vozovce a dostal se do smyku, který neuřídil. Vozidlo potom vyjelo ke krajnici, kde narazilo do ocelových svodidel. Během chvíle se jeho vůz ocitl v pasti, ze které už nebylo návratu. Za mnou jsou vidět svodidla, do kterých to vozidlo narazilo a dá se říct, že ty svodidla ho katapultovaly do zde protékající říčky Mohelky. Řidič jel v autě sám a k úžasu všech se i sám z havarovaného vozidla vyprostil. Do říčky se přitom zřítil z 3-metrové kamenné zdi. Řidič při našem příjezdu už byl venku, na místě byla už i záchranná služba, v jejíž péči teď je. Naštěstí nejednalo se o žádná závažná poranění, muže s poraněním hlavy jsme odvezli na traumatologickou ambulanci Liberecké nemocnice a k vyloučení dalších poranění. Vozidlo je na střeše. My čekáme na policii, až nehodu vyšetří a budeme ho vyprošťovat pomocí automobilového jeřábu. Škodu na autě i svodidle policisté předběžně odhadli na 110 000 korun. Ve skutečnosti je auto na odpis. Jana Šrámková, Genus Plus. Na našich záběrech je patrné, že se ani tato nehoda neobešla bez výjezdu hasičů. Kolik výjezdů jste měli třeba za minulý víkend? Ten minulý víkend jich příliš nebylo, zasahovali jsme u 5 dopravních nehod, z toho 4 se odehrály shodou okolností na Liberecku a 1 v Novém Boru. A od začátku roku do konce října? To číslo už je poměrně vyšší, pomáhali jsme u 858 dopravních nehod, včetně železničních. Neděle byla posledním dnem, kdy před pravidelnou odstávkou jezdila lanovka na Ještěd. Lanovka na Ještěd už nyní přepravila více lidí než za celý loňský rok. Ode dneška 5. listopadu ale bude mimo provoz. Důvodem je pravidelná revize, kterou dvoukabinová lanovka jezdící z Libereckého Horního Hanichova na vrchol Ještědu prochází každého půl roku. Technici při ní zkontrolují, v jakém je stavu. Na horní stanici navíc v příštích dnech opraví hlavní rozvaděč elektrického proudu na přívodu od vysílače Ještěd. Lanovka se znovu rozjede v sobotu 17. listopadu.
Zasahovali už v podstatě hasiče tady u nás přímo v lanovce někdy? Přímo ostrý zásah jsme zatím neměli ani na sedačkovou lanovku, ani na kabinkovou. Nicméně zhruba před týdnem hasiči cvičili zásah na sedačkové lanovce, kdy jim bylo oznámeno, že tedy z technických důvodů lanovka nejede a nahoře se nachází 15 osob, které je potřeba zachránit. Jak to probíhal, jak ten nácvik probíhal? Cvičení vlastně i zásah se řídí přesnými evakuačními plány, kde máme rozděleno podle sloupu, kdo kde zasahuje na ten zásah. Nejsme sami, pomáhá nám provozovatel toho areálu a samozřejmě také horská služba. Jak ti hasiči třeba na ten sloup lezou? Já si to úplně neumím představit, zkuste mi to popsat. Tak hasič je vlastně jištěn svými kolegy, vyleze po schodech nahoru tedy na ten sloup, tam nasadí speciální kladku na pohyb po laně a potom už se vlastně přesouvá mezi těmi jednotlivými sedačkami a pomocí lezeckého vybavení jednotlivě spouští dané osoby. Jinak lanovka musí být vlastně vyklizená, od evakuovaná do 2 hodin od výpadku. A jsou třeba hasiči připraveni i na to, že jim tam někdo spanikaří, že nebude s nimi chtít spolupracovat nahoře na té lanovce, to se určitě může stát? Tak samozřejmě vždy to je obtížné, ale věřím, že těm lidem se opravdu chce dolů, takže udělají všechno pro to, aby jim hasiči pomohli. V prvém případě je dobré ale sundat si lyže, protože s těmi to nezvládneme. Tak já hlavně doufám, že k žádnému takovému zásahu nedojde. Taky doufám. Začátkem týdne jsme s kamerou vyjeli k zásahu ve Václavicích. Zřejmě neopatrná manipulace s propanbutanovou lahví způsobila dnes dopoledne požár v rodinném domě ve Václavicích u Hrádku nad Nisou. Muže, který s lahví pracoval, odvezla záchranka s popáleninami a otravou s plodinami hoření do liberecké nemocnice. Hořící propanbutanová lahev je jednou z nejhorších věcí, která může hasiče potkat. Nebezpečí výbuchu je vysoké. Na místě zásahu jsme zjistili, že propanbutanová lahev nám hoří. Majitel byl uvnitř, toho jsme vyvedli ven, zavolali jsme záchrannou službu. Lahev jsme ochlazovali, utíkal akorát plyn, takže všichni byli v dýchacích přístrojích a lahev hasili za zdí, kdyby náhodou nám explodovala. Muž, kterého záchranka odvezla do liberecké nemocnice s popáleninami v obličeji a otravou kouřem, se přitom sám snažil požár hasit. Na lahev naházel nějaký hadry, kterým asi myslel, že to uhasí. To asi opačný efekt. No, nepomohlo to. No. A hlavně jsme na ní neviděli, protože byla zaházená těma věcma, který ten majitel domu se to sám snažil uhasit. Libor Tampier, Genus Plus. Jak to celé vlastně dopadlo? Určitě dobře, hasiči láhev ochlazovali, taktéž i vybavení dílny, takže nedošlo k rozšíření požáru. My jsme slyšeli, že ve Václavicích hrozilo nebezpečí výbuchu. Co se v takové situaci musí udělat? U těch propanbutanových lahví je samozřejmě vždy riziko nebo hrozí exploze vlastně toho obsahu. Pokud se nám nepodaří u požáru zavřít ten ventil, nikdy ten plamen nehasíme, láhev se vlastně nechává vyhořet. A jediné, co můžeme dělat, že ji ochlazujeme ze zákrytu. Tak vlastně postupují i hasiči. Hasiči ale mají práci i v učebnách. Když hasiči zrovna nezasahují, tak cvičí, aby byli co nejlépe připraveni právě na samotné ostré zásahy. V Libereckém kraji teď probíhají hned 2 důležitá cvičení, a to se zaměřením na povodně a vyjednávání se sebevrahy. Počty sebevražd a pokusů o ně narůstají. Mezi prvními, kdo na místě zasahují, bývají hasiči, kteří právě proto musí znát první pomoc pro takové případy. To se jedná o takový pilotní projekt, za kterým stojí naše psycholožka hasičů a vlastně naši hasiči, lesci, se učí vyjednávat se sebevrahy, protože právě oni jsou většinou těmi prvními lidmi, kteří se se sebevrahem setkají, ať už na komíně nebo kdekoliv jinde. V těchto dnech se ale hasiči školí i kvůli povodním. Jedná se o velké cvičení, do kterého vlastně jsou zapojeny jednotky integrovaného záchranného systému a samozřejmě kraje. A to cvičení má název Voda 2012. Už ten název je příznačný, takže se jedná o jakési cvičné povodně a vlastně zasedají zde orgány krizového řízení a vlastně řeší se tato veliká krizová situace. Zabezpečujeme věcné prostředky, pokud jsou vyčerpané věcné prostředky ze zdrojů našeho kraje, požadavky jsou předávány na ústřední krizový štáb. V současné době je tam předaných asi 5 požadavků a jednotlivé ministerstva
požadavky řešejí. Jakmile budou vyřešeny, přijde nám to systémem Kriskom, bude to předaný až na to, kdo to vyžaduje. Jakmile to potvrdí, požadavek bude vyřešený. Ničivá povodeň se Libereckým krajem prohnala naposledy v létě 2010. Tehdy se hasiči nezastavili několik dní, nespali ani pořádně nejedli. Škody se napravují dodnes. Romana Prošková, Genus Plus. Když byste zalistovala ve vašich hasičských statistikách, kolik vlastně sebevrahů jste měli třeba letošní rok? Ta čísla se mi říkají poměrně těžko, protože my máme ten výjezd zařazený pod typ události záchrana osob zvířat. Nicméně, když jsem si tam listovala, objevila jsem zhruba 8 případů, kdy jsme tedy vyjížděli k sebevrahovi. Jak je to, hasiči tam jedou sami nebo si přivolávají nějakou pomoc? To je přeci jenom něco odlišného naprosto od záchrany lidí z vozu nebo od hašení požáru? Určitě na pomoc vždy voláme ať už psycholožku hasičského záchranného sboru, anebo žádáme samozřejmě o pomoc policejního vyjednávače. To je určitě velice obtížné řešit takovouhle situaci, kdy odrazujete někoho od toho, aby si ublížil. Byla byste někdy na nějakém podobném případu a jaké to bylo pro vás? Ano, byla. Byla jsem v Hrádku nad Nisou, kam jsme byli zavolaní vlastně už v ranních hodinách. A musím říct, že jsme tam vydrželi vlastně až do zhruba 3 hodiny a bylo to, dá se říct, náročné pro všechny i určitě pro toho člověka nahoře, protože bylo velice sichravé počasí. On byl přesně kde? On se nacházel na budově vlastně výtopny a hrozil skokem dolů, takže tam vlastně stále chodil tak nějak dokola k jednomu rohu, k druhému. Jak vysoko to bylo asi? Určitě více než 20 metrů a vlastně byl zmrzlý nejenom on, ale už i my a opravdu tam už hrozilo, že on když se tak naklánil přes ten okraj, že sám vlastně aniž by chtěl, nakonec uklouzne a zraní se nebo zabije. Tak vy jste hovořila o tom, že jste musela projít náročnými psychotesty, to je profesní stránka věci, jak jste to zvládala jako žena, pokud samozřejmě se tam nemohla oprostit od toho, že jste tam jako profesionál, nicméně když jste na to třeba myslela potom, jak to člověk zvládá, když přijede domů a teď má za sebou něco tak náročného, je to tak, že přijdete domů, zavřete dveře a ta práce je za vámi, anebo na to musíte třeba v noci myslet, je to pro vás silný zážitek? Člověk musí ty dveře opravdu zavřít, nicméně u těch sebevražd si vždycky říká, že by se nechtěl dostat do této situace a řešit nějakou složitou životní situaci. A pojďme inventuru trochu odlehčit. Mediální hvězdou tohoto týdne se stal lišák Ruda. Už stovky lidí pátrají po lišákovi Rudovi z Liberce. Chromou šelmu, která utekla ze záchranné stanice, někteří zahlédli v centru města. Útulek ale kontaktují i lidé z Moravy. Nevděčný lišák je ale stále na útěku. A v kterých místech jste ho viděli? No, ale to se nezlobte, to je severní Morava, to by asi od víkendu skutečně neuběhl třínohý lišák. Ruda, jak ho v útulku pojmenovali, si před lety zlomil přední tlapku. A právě zranění, které se špatně zahojilo, změnilo šelmu ve zvíře odkázané na pomoc lidí. Lišák se naučil žebrat. Nakonec skončil v liberecké záchranné stanici. On byl trošičku zvědavý, ale zároveň se bál. Když se jakoby člověk přiblížil příliš blízko, tak to se mu nelíbilo. Takže jako opravdu ochočený vyloženě nebyl, že by se dal mazlit. Byl ale také pořádně nevděčný. Za pár dnů se měl stěhovat do nového zatepleného obydlí s výběhem. Místo toho ale zmizel. On si toho nějak nevážil, nebo asi jsme mu to dostatečně neřekli. Liška stejně jako každá jiná šelma potřebuje dostatek pohybu a zábavy. A právě tomu nejspíš kotci chybělo. A tak se o víkendu prokousal na svobodu. Podle ohlasů lidí to vypadá, že lišák Rudolf si to z útulku nenamířil do volné přírody, ale přímo do centra města. Před chvílí byla liška viděna v ulici 5. května. Přítel ho viděl mezi ulicí Masarykovou a restaurací Millennium v těch uličkách za hospodou. Určitě se bude zdržovat v okolí lidských obydlí. Bude chodit do zahrad, bude žebrat o jídlo, může přijít poměrně blízko k lidem. A právě to by mohlo někoho zmást. Ztráta plachosti je totiž jedním z příznaků vstekliny. Nemá vsteklinu, je to zvíře, které prostě je zvyklé na člověka. Nepředpokládám, že by měl být nějak extra agresivní, spíš hledá u těch lidí pomoc. Lišák Rudolf nejspíš není vůbec schopný ulovit si sám kořist. Spokojit se tedy musí se zbytky jídla u popelnic nebo třeba potravou pro psy. Vzhledem ke svému handicapu nejspíš neuteče nijak daleko. Na Moravu opravdu nedojde. Jana Šrámková, Genus Plus.
Dostali jsme se ke zvířátkům, o hasičích je obecně známo, aspoň teda třeba z dětských knížek určitě víme, že zachraňují kočky ze strumu, ale ono to nebude tak jednoduché. Je to tak, těch zásahů se zvířátky jsme měli letos opravdu hodně. Kromě těch koťátek, které jste uvedla, jsme sundávali ze stromů třeba také leguána, chytali jsme splašeného býka, zachraňovali jsme káčátka z přepadu, anebo jsme vyjížděli také na hada. Tak zachraňovat káčátka z přepadu bude asi hezká práce, ono je to takové malé, pěkné, ale jak je to třeba se splašeným býkem, leguána se asi hasiči nebojí, ne? Tady musím říct, že i ten leguán byl trochu náročný, protože když se k němu hasiči do výšky do stromu dostali, tak leguán na ně začal hned syčet a byl velice agresivní. Jinak u toho býka to také nebylo až zase tolik náročné, protože ten bík se naštěstí zaklínil vlastně mezi takovou zítku a mezi dům, takže potom už přivolaný veterinář vlastně píchl určitá sedativa, po kterých ale ještě byl schopen chůze, aby ho hasiči dostali domů za vrata. My ho nemuseli nosit, ale to je obrovské zvíře. Jak je to s takovými agresivními malinkými zvířaty, co třeba vosy, sršně, včely? Těch musím říci, že letos bylo také opravdu hodně a je potřeba hasiče volat v případě, kdy opravdu ohrožují, kdy jsou na veřejných budovách, školách, anebo kdy je v rodině někdo alergický. Hasiči mají pak samozřejmě speciální obleky, kdy ty včely, vosy, sršni jim neublíží. Tak ono to zní tak krásně, zvířátka, záchrana zvířátek, tedy pokud to zrovna nejsou ty vosy nebo ti býci. Ale jak je to s financemi? On ten celý výjezd toho hasičského sboru musí být velmi drahý, ten výjezd toho jednoho hasičského auta. Kdo to platí? Kde se ty peníze berou? Já vždycky u těch zásahů na ta zvířátka říkám, ať už ty jsou to včely, vosy, vždycky je potřeba, aby to byla opravdu záchrana života. Takže pokud jde o záchranné práce, tak samozřejmě ten majitel neplatí nic. Ale může se stát, že vlastně ten člověk, pokud my budeme na zásah volat spolupráci třeba útulku, tak vlastně on provětrává rozpočet obce, protože ten útulek už to může požadovat náhradu po obci. Takže to se týká asi těch kočiček třeba na tom stromě. No, nebo těch pejsků vlastně, co se třeba i jakoby zatoulají a podobně. Takže hasiče nevolat, anebo vy jim to řeknete, aby zavolali radši ten útulek? Úplně prioritně je lepší volat městskou policii. V naší inventuře nemůže chybět ani sport. V Liberci hrála česká hokejová reprezentace. Česká hokejová reprezentace slaví hned na úvod Karjala Cupu úspěch. Na ledě liberecké Tipsport Arény porazili silný švédský tým 3-1. Na začátku zápasu to přitom na vítězství našich příliš nevypadalo. Brankář Salák musel zasahovat už několik vteřin po zahájení a pod ostrou švédskou palbou byli i celou první třetinu. Český tým byl viditelně pomalejší a složitěji se probíjel přes střední pásmo. K výraznější šanci se dostal až minutu před koncem třetiny Hubáček. Jeho dílovku ale vychytal Veslau. Ve druhé třetině se herní úroveň soupeřů srovnala. Na obou stranách byly promarněné šance a padly i první góly. Ani jeden z nich ale sudí neuznali. Ten švédský kvůli faulu na Saláka, český zase zhatila nakládalová hra vysokou holí. Zvrat v zápase nastal v 37. vteřině třetí třetiny. Z pravého křídla přišla Nedvědova přihrávka, kterou kapitán Čechů Plekanec proměnil parádním blafákem na první gól. Na 2-0 pak v 49. minutě zvýšil skóre Vondrka. Třetí český gól vstřelil do Veslauovy branky Tlustý, když během naší přesilovky v 53. minutě tečoval Petru Žálkovu střelu. Švédům se nakonec zadařilo až na samém závěru zápasu. V 59. minutě si posílili přesilovku odvoláním golmana. Společnou akci šesti hráčů na ledě pak úspěšně uzavřel Zederberg. Zápas tak skončil 3-1 pro domácí. Další duel čeká Čechy v pátek ve finském Turku proti domácímu Suomi. O hasičích je obecně známo, že jsou a v podstatě musí být velcí sportovci. Jak je vlastně ten hasičský sport organizován? Při hasičských záchranných sborech existují sportovní kluby, ve kterých tedy se hasiči angažují a dělají různé sportovní aktivity. Těch sportů je opravdu celá řada. Velice oblíbené je takzvané TFAčko, což je z angličtiny volně přeloženo Toughest Firefighter Alive. Nejtvrdší hasič přežívá. Je to takový silový víceboj, který je zakončen výběhem po schodech do výškové budovy. Kromě toho TFAčka u nás v Liberci třeba děláme liberecký skiatlon, ale to třeba pořádáme přebor v lezení na obtížnost na umělé stěně.
Vy máte ve svých řadách i vrcholové sportovce, například pana Semeráta, který letos přivezl sadu medailí z Austrálie. Jaké má podmínky k tréninku? Jak vůbec obecně můžou u vás vrcholoví sportovci skloubit ten trénink s tou službou, s tím výcvikem? Tak u směnových hasičů je skvělé to, že oni vlastně každý den mají fyzickou přípravu, takže během těchto dvou hodin sportují, tráví ty hodiny v posilovně, zkrátka zlepšují svoji fyzičku. Jinak přímo Honza Semerát má potom svůj speciální tréninkový plán a samozřejmě na stanici se mu všichni snaží víc vstříc a čas určitě tomu dává ze svého volna. Vy jste třeba hovořila o tom, že velice oblíbený je výběh do schodu. Opravdu vážně hasiči velmi rádi běhají nahoru do schodu. Určitě Honza Semerát je bere třeba po dvou, jak říká, a takový trénink spočívá v tom, že opravdu běhá třeba v hasičské věži 30krát nahoru, nahoru, dolů, protože, jak on říká, schody se prostě musí naběhat, na to jiný trénink není. Jak je to s vámi a se schody? Já teda naprosto jistě vím, že mě by běh do schodu nebavil. Tak já musím říci, že v podpacích se občas teda také špatně běhá po schodech a shodou okolností. Tak já předpokládám, že vaši kolegové podpatky nemají, aby se přezujete, doufám. Shodou okolností, když hasiči trénovali to TFAčko tady na Muscích na Ještět, tak já jsem je tam byla fotit a samozřejmě, že tedy jsem si nechala ale vysoké podpatky a bylo to hodně nepříjemné s tím foťákem balancovat vedle těch můstků a fotit je. Tak hlavně, když vás nenutili běhat s nimi. Zatím ne. A skončíme zase na silnici. Hasiči zasahovali při znečištění říčky Jilemky, na které byly objeveny přímo ve městě Jilemnice v ulici Na Račanech mastné skvrny. Hasiče posílili kolegové ze Semil a dobrovolní hasiči z Jilemnice. Viníka znečištění se zatím najít nepodařilo. Hasiči skvrny zasypali sorbentem, postavili jednu nornou stěnu a položili dva sorpční hady. Místo budou ještě pečlivě kontrolovat. Vy jste v jednom dni zasahovali u podobné nehody dokonce třikrát. Jak vlastně ten sorbent, který řeší to, co na té silnici je vyteklé, funguje? Na jakém principu? Tak já se to budu snažit vysvětlit velice laicky, protože těch sorbentů je celá řada. Jiné sorbenty sypeme na silnici, jiné potom při únicích na vodní plochu. Každopádně je to takový sypký prášek, který vlastně nasypeme tedy na ta místa a on vlastně do sebe jakoby nasákne nebo nabalí na sebe tu jímanou látku, ať už jde o olej nebo naftu. Co byste třeba poradila motoristům, kterým se něco takového stane, něco jim unikne na silnici, nejčastěji na silnici, co mají dělat do příjezdu hasičů? Určitě zůstat na místě, nesnažit se to auto někam odvážet, protože zase ty pohonné hmoty vlastně roztahají dál. Pokud je v silách toho řidiče, ideálně je, když zamezí dalšímu úniku, takže třeba ty vyteklé kapaliny ohraničit nějakou hlínou nebo pískem, aby se nám nedostaly do vodoteče. A co když se toho dlouho nevšimne? Co když v podstatě za ním je taková dlouhá cesta, s tím už asi neudělá vůbec nic. No, to už je opravdu veliký problém. My pojďme úplně změnit téma, máme před sebou víkend. Jak taková mluvčí hasičů tráví svůj víkend? Co plánujete? Jestli vůbec plánujete? Já musím říct, že u hasičů jsem se tak nějak naučila raději neplánovat, protože nikdy nevíte, jakou událost vám zrovna ten den přinese. Nicméně bych chtěla strávit víkend s rodinou. Vy máte malého chlapečka, jak třeba reaguje na to, že je sobota dopoledne a vy najednou musíte někam pryč? Už si zvykl, jak to zvládáte vy? Já myslím si, že už si zvykl, ale řeší to samozřejmě úplatky, takže nějaké bonbony, zmrzlina a podobně. Tak já vám přeju, abyste o víkendu žádné úplatky nemusela používat a když tak jenom pro radost a bez úplatkaření, abyste mohla zůstat doma. Děkuji vám, že jste si udělala čas a zašla za námi do studia televize Genus Plus a těším se, že se uvidíme zase někdy příště a pokud možno ne u nehody. Taky se budu těšit. Mějte se krásně, nashledanou. Právě jsme s mluvčí krajských hasičů Zdenkou Štrauchovou zrekapitulovali události právě končícího týdne. Pořad jako obvykle vysíláme celý víkend a na premiéru toho dalšího dílu si prosím počkejte do příští soboty 17 hodin a 30 minut. Už teď vám prozradím, že zveme Ivana Rouse ze Severočeského muzea a budeme se snažit jednotlivé události zasadit do historického rámce. Já se už teď těším. Na viděnou.